Odboj v Líšni byl, aspoň co se dá z těch pramenů vytáhnout, dvojího typu. Jednak vznikla Organizace národního odboje, kde byli zástupci stran národně socialistické, komunistické a sociálně demokratické. Vedl to Jan Čech, což byl komunista, Kramář, sociální demokrat, František Sedlář, také Antonín Šilar, národní socialista, tam máte jeho fotku. Jan Spáčil, ten byl tam za Sokol a ten výbor se postupně rozrůstal na 14 členů. Celá organizace měla asi 50 až 60 členů. Boj proti fašismu, kolaborantům, keťasům a podpora víry v konečnou porážku Německa bylo programem. Ta činnost spočívala v tom, že se podporovaly rodiny zahraničních odbojářů, poslouchali se zprávy, šířily se informace. Například u Františka Psoty byla krátkovlná stanice a odsud se to prostě dolišně roznášelo všechny ty informace. Sabotovali se potravinové lístky, tiskly se na černo například. Některé podvrhy se tam dělí, to já to nebudu rozpitvávat. Od února 1945 dokonce konkrétně podporovali partizánskou skupinu Wolfram, ke které se ještě dostaneme v souvislosti s otiskem a bohužel snaha po získání zbraní, aby to v závěru války mohl být taky ozbrojený odpor, ta byla neúčinná. Slib o dodání zbraní ta vyšší složky nedodrželi, k přímému boji tedy v Němci na území Líšně nedošlo. Bohumil Drahoš, ten byl z tohoto odboje byl likvidován v koncentráku, byl ubit gestapem. Josef Hanák, ten zahynul z těchto 60 lidí při leteckém útoku na Líšeň a Karel Macháček úplně v závěru války ve Křtínském prostoru kolem jeskyní při tehdejších bojích tam. Ten druhý odboj byl samostatný odboj ilegální strany komunistické. Vedl to František Kučera, kterého vidíme tam dole, který zemřel teda nakonec v koncentráku. Ti kolportovali tehdejší ilegální Rudé právo, udržovali spojení mimo Líšeň a po velkém zatýkání kolem Heydrichiády se prakticky tento odboj rozpadl a nic víc o něm prakticky nevím a nemám. V žádných materiálech jsem nenašel další. Ty nacistické represe ty byly poměrně velké, bylo zatčeno, perzekováno a zemřelo tak dále více jak 63 lidí. Ta čísla se rozcházely, 6 bylo popraveno v Kaunicových kolejích, případně na Pankráci, to byla Josefa Fajmonová a Jiří Martina. A 20 jich potom umírá v lágrech v Terezíně, v Mauthausenu, Osvětimi a v Kasselu. Ten důvod, proč byli během Heydrichiády zatčeni, buď to byl příbuzenský vztah k vojákům zahraničí, nebo že pomáhali partizánům, přechovávali zbraně, anebo další ilegální činnost prováděli, to znamená, poslouchali rozhlas a šířili zprávy, pokoušeli se o přechod hranic, dělali sabotáže, speciálně v té továrně, nebo letáky roznášeli, případně se účastnili činnosti zakázaných organizací, to znamená těch, které se jmenovala předtím. Řada z těchto občanů byla také vězněna z těch 63 až do konce války. Další. Tady máme tablo, které visí dnes, doufám, stále ještě na měšťanské dnešní škole na Holcové. Můžeme dál, protože já jsem jednotlivé ty fotografie tady vám rozebral, že čili Fajmanová, Bačovský, kdo je tam dál, Švábenský, Kos, Kučera, Knos, Kučera, Macháček a tak dále, další. To jsou všechno. Tady je ten Ondráček, známý herec a dlouholetý líšenský starosta, bratří Pelíškové, že Kosík, Hromádka. Když slyšíte ta jména, tak slyšíte současně i vy mladší názvy líšenských ulic, že? Slyšíte je tady v tom okolí obzvláště. Že? Tam je ten Kučera, o kterém jsme už hovořili další. Že? A tohle je to Pohanka na Pohankově a tak dále názvy ulic. Že? To je Puchýř, Sedláček, oba dva Sedláčci a Trnka. Trnkovou ulici také znáte. Že?
Čili to byl ten vnitřní odboj a soupis lidí, kteří doplatili v podstatě na to skutečně životem a útrapami spojenými s koncentrákem, s pankrácem, s gestapem a s těmi zážitky, které velice dobře známe z běžných pramenů. Odboj zahraniční. Ten, ku podivu, žádný Líšňák nebyl na východní frontě, zřejmě tomu ve svobodobě vojsku, nikde v pramenech nic takového není, ale všichni odcházeli víceméně na západ směrem. Toto je vzpomínková společná fotografie Líšňáků, kterou publikoval je publikováno v té otiskové monografii, my se k ní za chviličku dostaneme. Zleva je to v podstatě tedy Štípa, Poledník, Sapák, Svoboda, Otisk, Kocourek, Beneš a Hanzel. Nejsou tam samozřejmě všichni, ale celá řada z nich, ku podivu, potom už dál, kromě této fotografie, v Líšni nijak známa není a není akceptována. Zatímco další, kteří tady ani nejsou, akceptováni jsou. Můžeme pokračovat? Ještě u této fotografie, ti západní zahraniční vojáci už v tomto případě sloužili prakticky všichni v letectví potom v Anglii, čili v té 311. známé Perutě. Teď už to můžeme, která měla, jak vidíte, na standardě napsáno za volnost, rovnost, bratrství, což je takový obecný, lidský, standardní, lidské standardní zvolání, ale hlásila se k sokolské župě zahraniční, čili hlásí se k Sokolu. A byla to bombardovací Perut. A tady je potom její znak už v angličtině. Dál. To jsou bratři Sapákové, z nichž jenom ten jeden jediný, a já nevím, který, já pravděpodobně si myslím, že to byl ten Jakub, anebo Jarolím, byl na té předcházející fotografii, protože oni jsou si všichni na sebe podobní. Já už jsem je, jsou to mý sousedé v Líšni, ale já si je nepamatuju, pamatuju si jejich otce velice dobře, protože oni odešli v 39. roce, když mě byl zhruba rok nebo rok a půl, do zahraničí, jako staří už chlapi, jak vidíte, narození 1913, 16 a 19. Že? A byli to hezcí chlapci, všichni sloužili u té 311. bombardovací Perutě, František a Jarolím jako technický spíš personál, ale Jakub byl pilot, který prodělal celou řadu zajímavých bojových zkušeností a celou řadu bojů. Byl také povýšen do hodnosti plukovníka, čili dosáhl nejvyššího vojenského postavení a končil potom někde dokonce v Jižní Africe. Byl ještě po druhé světové válce, byl aktivním vojákem a sloužil někde i v zahraničí u anglických sil. Další. Tady jsou fotografie těch, kteří padli z toho zahraničního odboje leteckého. Podplukovník Jindřich Breitzettl, o kterém jsme už hovořili spolu minule, poručík Jaroslav Poledník, o kterém jsme také hovořili minule, a Kocourkův, respektive Ladislav Kocourek, který má pomník jednak v Líšni na hřbitově a jednak v Rotheriku v Northumberlandu v Anglii, že, kdy byl vlastně zabit nikoliv ve válečné vřavě, bychom řekli, ale srazil se s francouzským pilotem docela nešťastně někde nad okrajem anglické pevniny. Další. Zajímavý je spíš pohled na Miloše Bodláka, protože je málo známý. Tady tohle se tak až netraduje, Breitzettl a tak dále. To všude najdeme v nejrůznějších pramenech. O Bodlákovi je toho málo, ale přece jenom se teď v poslední době vynořilo. Byl to chlapec, když se díváte na tu fotografii, pravděpodobně velice vnímavý, spíš tak niterně vybavený citově. Je? A ve svém deníku píše, vzpomněl jsem si na otce, že i on v 17 letech vojákoval a stal se italským legionářem. Proto jsem byl odhodlán československou legionářskou tradici v rodině udržet. To napsal mladý kluk, který vyštudoval průmyslovku, že a vždycky, když nad tím přemýšlím, nad těmito věcmi, tak si říkám, kolik 18-letých mužů by to napsalo
dnes něco takového. Jak jsme pokročili v tom přemýšlení o životě a v tom cítění s vlastní societou? Nevím, to jsou jenom takovéto úvahy. Tady je popsána celá ta jeho cesta s třemi kamarády přes východní Moravu na Slovensko a přes Maďarsko do Jugoslávie, Turecko, Sýrii a do Francie a po jejím pádu potom do Anglie. Miloš Bodlák zahynul také velice nešťastně, že letěl liberátorem Líšensky, že z té 311. bombardovací perutě měl protiponorkovou patrolu a narazil po startu do pobřeží a na skálu na ostrově Hoel v Orkneyích, severozápadně od Anglie a v podstatě teda zahynul a s ním další čtyři letci. Má tam na tom ostrově svou desku, že, a byl potom po roce 1989 v 91. roce povýšen do hodnosti podplukovníka in memoriam. No a jsme u jména Otisk, které všichni líšňáci dobře znají, že, a možná, že bych hned v úvodu řekl, že vzhledem k tomu, že jeho osudy Josefa Otiska byly velice složité, zvlášť po válce, tak možná, že celá řada lidí má nejrůznější informace, které mohou být různě tendenčně zkreslený a nespravně. Proto vám doporučím potom knížku nakonec, která právě o Otiskovi vyšla a z které si ukážeme celou řadu ukázek, které zahrnují vlastně tu jeho cestu od počátku v Líšně předválečné až do návratu zpět a do jeho smrti. Takže z té knížky jsem vybral celou řadu materiálu a podíváme se na ní. Tady vlevo vidíte společnou fotografii jeho rodičů, kteří měli, a teď se dámy podržte, 14 dětí. Otisk byl 11. a byl to krásný člověk, jak vidíte. Nakonec my jsme ho, celá řada z nás ho ještě osobně jako staršího pána samozřejmě znala. Byl to hezký kluk, vystudoval na gymplu na Křenově, tak jak třeba tady zrovna my dva s kolegou Rusňákem, že poté ještě v Husovicích a vojenskou akademii absolvoval v Hranicích. Oženil se v Líšni ještě těsně před válkou. Zajímavé na té fotografii tady je, prosím vás pěkně, toto. Všimněte si, že Otisk se vždycky cítil vojákem. A když se ženil, tak se ženil v uniformě. Jenomže se ženil v době, kdy už dávno ta uniforma byla zakázaná a nikdo ji nesměl nosit. Ale Otisk si ji na svatbu vzal, že? To bylo takové gesto, které je zcela výjimečné. Dál, prosím. Tady vidíme jeho některé materiály, které získal při cestě do zahraničí. Na tu cestu se vypravil v podstatě, nebo domluvil v podstatě v prosinci 39. roku. U Slezáků se pořádala Mikulášská zábava, kde od toho Ladislava Kocourka, o kterém jsme už jenom se zmínili, že dostal nabídku, aby s ním odešel za hranice. On píše ve svých pamětech, okamžitě jsem souhlasil a jel. Další. Toto je ta levá fotografie, je právě ukázka z lodi, kdy se nalodili v Sýrii a odjížděli po Středozemním moři s Kocourkem. Kocourek je v tom tmavém, Otisk je nad ním. Odjížděli do Francie. Ve Francii samozřejmě vstoupili do jednotek, českých jednotek, které bojovaly ve Francii proti Němcům. Jak ty boje dopadly, víte, že Francie byla poměrně v relativně velice krátké době poražena. Ty české jednotky u Dunkerku se stačily poměrně slušně narodit, neměly příliš mnoho padlých, že? A odjeli přes kanál, přes Channel, přes La Manche, tedy odjeli do Anglie a tam potom vytvářejí, můžete to poslouchat, tam potom vytvářejí československé jednotky, v tomto případě
pěchotní, že? Ta předtím jsme viděli letce, Otisk byl pěšák, že? A tady ho vidíme už v uniformě, kde jsme? Tady ho vidíme v uniformě tehdejší československé armády v Anglii, která už byla potom uznána jako oficiální naše zahraniční armáda. V několika pozicích tam třeba u toho bojového vozidla další. Tady vidíme ještě jeho identity card, to znamená průkaz vojenský, jak vypadal další. Tady byl vyznamenán už za boje ve Francii, kde se vyznamenal, a za vzornou přípravu v Anglii byl v 41. roce vyznamenán československým válečným křížem. Další. A několikrát se setkal s prezidentem Benešem, který tenkrát vedl tu exilovou vládu nahoře. Vidíte, že těch setkání bylo víc, protože tady je Beneš oblečený jinak než třeba tady, na téhle té ukážce. A kde má ještě dalekohled, tady ho nemá, etc., etc. A tady vidíte Otiska, jak pochoduje v čele své, jako velitel roty, jak pochoduje v čele své jednotky při nějakém běžném cvičení nebo při návratu z cvičení v Anglii. Dál. Byl vybrán jako vynikající voják, jako výborný sportovec. On byl Sokol, konec konců bydlel nedaleko Sokolovny, na Sokolovně se vyžíval. A asi v polovině dubna roku 1944 byl osloven, aby souhlasil s tím, že se stane šéfem nebo velitelem parašutistické skupiny, která bude vysazena nad českým územím a bude provádět tady pochopitelně partizánskou a válečnou činnost. Ta rozhodnutí, píše, bylo velmi, velmi těžké. Nakonec teda uvažoval, pokud mě Němci chytnou, že, tak co čeká veškerou moji rodinu? Matku, bratry, sestry, jejich manžely a tak dále. Říká, spočítal jsem 20 lidí, že okamžitě Němci zlikvidují a usmrtí, pokud mě chytnou. Že? Čili nebylo to jenom tak jednoduché rozhodování. Nakonec se rozhodl a do té skupiny šel, byl jmenován velitelem. Tady jsou vyfotografováni někde v Itálii. Vidíte, že to bylo v teplých podmínkách v září 1944, kdy čekají na to vlastní nasazení, než se všechno vybaví, letadlo a tak, příhodné počasí a tak dále a tak dále. Dál. Tady je dopis pro manželku, kterou nechal vlastně v materiálech v Londýně v případě, že bude zabit nebo že bude chycen. Možná, že by stálo za to, já zdržuji, ale to jsou tak hezké věci, že toho člověka osvětlují jako skutečného člověka, přestože to byl voják. Podívejte se, co píše. Prosím Boha a pevně věřím, že se s vámi se všemi sejdu. Není snad strašnější duševní bolesti, nežli být sám v cizině daleko od domova a od svých nejmilejších. Tato láska a touha k domovu, k naší krásné a milé vlasti a k vám všem mě donutila, že jsem se rozhodl k tomuto činu, abych ve skupině českých a vlastenecky cítících chlapců seskočil domů padákem a tam bojoval proti germánské zmii. Doufám, že není třeba líčit, co jsem celou tu dobu zde udělal. Celých 5 let, to je důležité, konal jsem pouze práci podle mého vědomí a svědomí jako československý důstojník, abych tak plnil přísahu, kterou jsem složil národu a prezidentu republiky při vyřazení ve vojenské akademii v Hranicích. To je krásný dopis, já si nemůžu pomoct. To je prostě postoj chlapa, člověka, který věděl, co je jeho povinnost. Další, prosím. To jsou jenom ukázky těch materiálů, jak těmi byli vybaveni ti partizáni, když se skakovali na moravsko-slovenském pomezí. Vidíte, že je vlastně Slovákem tam, nějakým Ondřejem Gajdošíkem nebo něčem takovým, že byly to fingované materiály, ale podobnost je zcela evidentní. Když byli vysazeni, stala se bohužel jedna zásadní věc. Při tom pádu se ten dotyčný radista nebo telegrafista ztratil vysílačku
a už ho nikdy nenašli. Čili oni měli Enigmu a kód, kódovací zařízení, ale neměli čím vysílat. Takže ta skupina byla jakoby vlastně ztracena dál. Ne? No a v těch Beskydech teda samozřejmě podnikali činnost, která byla omezená, spojili se se Sověty, kteří tam byli vysazeni, tedy z Rusy, že vytvořili dokonce jednu jednotku. No a potom se Sověty ke konci války úplně se odchází, tu šifrovačku, tu Eureku zakopali a odešli k rodičům Rotného Řeznička a tak dále a později odešli do Líšně u Brna a tady přečkali u otisků tu poslední zimu do roku 45. Tak toto píše Ivanov, autor té práce Aktivity v Beskydech v roce 74, že? A dokonce kolem nich se soustředil kolem Líšně větší počet partizánů i uprchlých sovětských zajatců. Došlo několikrát k boji, přepadli dokonce část štábu německé 8. pancéřové divize, čili nebyl to až tak zas úplně malý odboj, prosím dál, který by byl zcela neúčinný. Tady jsou ještě některá válečné fotografie a dokumenty otiskové, které jsem tam dal proto, že tak, jak vám ukazuje ta šipka, on byl nositelem takového padáčku, kteří to je vyznamenání, respektive signování těch vojáků, kteří byli vysazeni letecky nad nepřátelským územím jako parašutisté. A těchto odznaků mělo ve druhé světové válce secakra málo vojáků. Takže je to skutečně, bylo to vyznamenání, kterého si Josef Otisk velice vážil. No, tady máte ukázku, jak vypadala potom jeho vojenská legitimace těsně kolem osvobození. Vidíte, že je to česko-ruské. On celkem z Rusy a z vojáky se velice dobře stýkal právě pro svoji odbojovou činnost v těch Beskydech, kterou jsme vynechali dál. A tady po ukončení války je s manželkou a se synem, který je o něco mladší než jsme my, který ještě žije, inženýr Otisk. A tady je s těmi sovětskými a ruskými kolegy. A to je potom ještě společná fotka s manželkou dál. Otisk umírá v lednu, 10. ledna 1986, že po celé řadě perzekucí, o tom jsem se nechtěl zmiňovat, protože to byla obšírná historie, protože dovedete si představit, že prakticky během celého komunistického období našeho státu byli vojáci západní, nejprve odsouvání z armády, odsouvání z veřejného života a často perzekování. Že? Takže to je záležitost, která je stále ještě živá, bolavá, o které je celá řada materiálů. Otiskové materiály jsou také velice dobře známé. Z armády byl odejít, pracoval potom jako geodet, nicméně dožil se docela slušně tedy důchodu a umírá v 75 letech. Na jeho pohřbu, přestože to bylo v roce 1986, jak vidíte tady na té urně na Líšenské hřbitově, tak byly vystaveny i veškerá jeho vyznamenání, která získal jako zahraniční nebo západní zahraniční voják a případně i český voják, včetně britské vlajky a československé vlajky, což v roce 1986 nebylo až tak obvyklé. Dál, prosím. Po Otiskovi byla pojmenována poměrně nedávno jedna pěší rota aktivních záloh. Ti vojáci si toho nesmírně váží a každý leden při jubileu úmrtí Josefa Otiska pořádají na Ryšenském hřbitově takovouto přehlídku, včetně nějakých projevů a prostě případných salv a takovou vojenskou parádu na Otiskovu počest. A já, když jsem kolem těch materiálů korespondoval jedním z těchto člověkem z těchto jednotek, že tak mě na to pozval a říká, že nás rád Lišňáky na tom také uvítá, takže já vám to předávám a
v příštím lednu, pokud budete mít zájem, můžete se podívat na vojenskou parádu, kterou tato jednotka každoročně prý na hřbitově v Líšni koná. Prosím. No a tady máme ty dvě knížky, kde otisková historie byla publikována. Jednak je to ta akce Tetřev od Miroslava Ivanova. Tady máte úplnou citaci dole. Ta zahrnuje tu beskidskou část té anabáze celé. A tady je ta knížka, o které jsem se zmiňoval. Vaňourek M. 2020, podplukovník Josef Otisk, kde zobrazuje autor víceméně čistě Otiskův život. A ta knížka, můžete to prostě dát, ta knížka je k sehnání, já vřele doporučuji si objednat na této adrese e-mailové, kdo bude mít zájem, můžu mu tu adresu samozřejmě poskytnout, tu knížku vám třeba taky ukážu a doplnit si vlastně, pokud jste zájemci o tuto problematiku, doplnit si tu představu o otiskovém životu z pohledu této vojenské knížky. Jsou tam zápisky jeho vzpomínek, celá řada dalších materiálů fotografických, než které jsme viděli zde. A je to skutečně taková čtivá záležitost, která historicky nám dokládá celou tuto etapu líšenského života. Když bych teď obě dvě ty pasáže, tu první i tady tuto druhou odbojářskou zhrnul, tak měl říct, co máme doplnit případně, abychom v příštím roce mohli prezentovat třeba tu válečnou líšenskou historii úplně jiný, než jsem si to dovolil dneska já, tak si myslím, že bychom měli získat nějaké materiály z příjezdu Němců do Líšně v 39. To přece musel někdo fotografovat. Odsun Němců z Líšně 1945, to bylo unikátní, to mělo obrovský ohlas, to musel někdo fotografovat, jo? Nebo filmovat. Odboj komunistů v Líšni, o tom mnoho také nevíme. Je? A osudy zahraničních odbojářů, jako byl Antonín Svoboda, Miroslav Štípa, Beneš, u toho já neznám dokonce ani křestní jméno, Adolf Hanzel a Rambousek. Máme je tam některé na fotografiích. V Líšenské kronice jsou jenom zapsáni, ale u toho není vůbec nic, to jsou prázdná místa. Je? A prakticky dodnes se těžko dá zjistit něco bližšího o těchto lidech, kteří se zasloužili o naši svobodu nebo o konec v podstatě té hrůzné fašistické mašinérie. Děkuji za pozornost.